Na ovocném trhu se otevřela kavárna, jakou jinde nenajdete. Vládne v ní absolutní tma a obsluhují slepí číšníci. Kavárna Potmě. Kavárna Potmě je otevřená letos jubilejně po desáté. Takže desátý pokus. Máme lidi, kteří zažili všech 10 pokusů a všichni, kteří je nezažili, tak jsou vítáni. Po dobu, kdy bude kavárna fungovat, je pro návštěvníky připraven bohatý program. Jsou to akce, které jsou tradiční, to znamená třeba koncert na střeše a nevědomého písničkáře Martina Rouse. A nově máme letos třeba Den sportu Potmě, kdy si lidé budou moct nejenom ukázat nebo nejenom vidět, jak fungují sporty nevědomých, ale můžou se i sami vyzkoušet. A 17. máme start expedice Trojkolo na polární kruh, což jsou lidé, nevědomí sportovci, kteří spolu s doprovodem jedou několik set kilometrů až k polárním kruhu. Kromě toho si kavárna Potmě připravila jednu specialitu. Černobílou zmrzlinu. Ta extra černá je standardně kakaová, ale je tam ještě navíc speciální dávka kaká, vysoko kvalitního kaká, které pořád ještě je velmi chutné, ale zároveň je to unikátní chuť, kterou normálně nedostanete. Ta extra bílá je citrónová zmrzlina. Slavnostního otevření kavárny se mimo jiné zúčastnil herec David Novotný. Ztráta zraku mu prý zbystřila ostatní smysly. Určitě to byl prostě sluch, byl to velmi výrazně hmat. Chuť jsem prostě, dal jsem si kafe a hruškový džus, chutnal to stejně, jako kdybych to viděl, počítám. Jako spíš si to nahmatat a mít na tom stole zorganizováno tak, abych to neporazil. Kavárna Potmě bude otevřena na ovocném trhu až do 18. června, denně od 10 do 21 hodin.